Tak krásný den všem přeju. Dnes máme MDŽ, Mezinárodní den žen. Na tomto kanále mě většinou sledují ženy. Pánové mi tento den ještě odpustí. Na vás myslím též samozřejmě. Ale dnes dámy přeji vše nejlepší k tomu našemu dni. A dlouho jsem nedělala hromádky. Takže mám tady dva balíčky karet. Jeden si vyberte. A nejčastější téma samozřejmě vztahy. Takže se podívám, jak to mezi vámi je momentálně v tom vztahu. Co tam můžete čekat, jak to vypadá prostě vy a vaše osoba. Takže vybírejte. Jinak jsem zde stále pro osobní vhledy. Kurz tarotu, dary duše, budu dělat teďko i nový typ vhledu a to v podstatě, co by vám řekla vaše osoba. Informace zase najdete pod videem. Tak a už vítám všechny, kdo jste si vybrali tenhle první balík. Steampunk Tarot. A koukneme si tady, jak to vypadá mezi vámi. Myslete tedy na tu vaši osobu. Koukneme se. A už mi to tady padá. A je. První kartu, co tu mám. Trojka mečů. No, vidíte to, Merlinek taky přišel se podívat. Tak, trojka mečů. Vy máte bolavý srdíčko, o to hodně. Tak, a teď mi proběhla otázka, proč. A vypadla mi šestka pentaklů. A to z toho důvodu, že v tom vašem vztahu není vlastně vyrovnávání, to dávání a braní, jo. Jakoby vy jste do toho vztahu dávala víc, než dostáváte nazpátek, nebo naopak, jo. Co s tím? Hop. Tak, co s tím? Mám tu pouštevníka. Jo, takže teďko mi to jde, že opravdu jste, i pokud máte ten vztah, tak jste v jakémsi osamění, v jakési samotě a snažíte se nalézt v sobě to vnitřní světlo, jo, jako byste i měla pocit, nebo měla pocit, že na všechno jste prostě sám v tom vztahu, jo, že si to musíte všechno vlastně udělat i sám, jo, že vám v podstatě jako nikdo nepomůže, jo, vy jste v podstatě teď momentálně v takovémhle nastavení. Tak, a mám tu mírnost, jo, a tohle ta karta říká, že je opravdu třeba to uvést do té rovnováhy, do toho, aby vy jste v tom vztahu, jo, aby tam bylo to vyrovnávání toho dávání a braní, jo, aby prostě jste se i dostala, jo, jak máme každý sám v sobě, prostě mužskou a ženskou část. A je důležité to dávat do rovnováhy, jo? A pokud my máme rovnováhu v sobě, tak se nám to samozřejmě i odráží na ostatních vztazích. Tak. Kouknu se teďko na další vývoj. Mezi vámi. Tak, mám tu devítku pentaklů.
Jo, takže to je přesně ono, že vy se pomalu, nebo už tam jste, nebo dostáváte se pomalu do té energie, do té sebevědomé ženy, jo, toho, že prostě vím, co chci, vím, kam jdu, jsem schopná si vlastně poradit v každé situaci, jo, a tohle to je i takový, že ty muži, pokud ještě nejsou, nebo ta druhá osoba, pánové si to přetočí samozřejmě, pokud ještě prostě, mě teď jde do hlavy strašně moc informací a nevím, jak to jako říct, jo, ale prostě můžete i působit jako, že v podstatě toho druhýho nepotřebujete, jo. Jo, že jste prostě tak soběstačná, nebo tak soběstačný, tak prostě, že si se vším poradíte sami, že prostě nepotřebujete toho druhýho, jo. To je takový, jo, ale to je vlastně takový to, že už se dostáváte do nějaký té vyšší formy tvoření vztahu, jo? Že to není prostě něco za něco, ale je to vlastně už, že chcete sdílet s tím druhým, jo. Sdílet svou radost, svoje štěstí, to jak prostě, jo, jak jste spokojení, jo. Jo, prostě jak si užíváte ten život, jo? Devítka poháru i splněný přání, jo? Takže vy tady i můžete dosáhnout toho, že mezi vámi se to krásně srovná do té rovnováhy. Jo, jen to chce toho druhého k sobě taky pustit, jo? Nebejt tou ledovou královnou, jo? Královna mečů. Jo, a pak je tam ta příležitost. Opravdu tvořit něco pevného, něco vlastně společného spolu, jo? Sdílet, jo, ale opravdu je důležitý to dá do té rovnováhy a v podstatě projít tady tou branou, pohrabat se i v těch svých emocích. Jo, a přijmout vlastně i veškeré ty části sami sebe, i tu temnotu vlastně v sobě, jo. Tak. No a vidíte, co tady máte. Svatební cesta, jo. Užívejte si dokonalé štěstí na společné dovolené, jo. Takže opravdu ono to asi i chce, i v těch dlouholetých vztazích, prostě vypadnout z toho běžného stereotypu, jo. Zasnoubení, vaše láska se dostává do vyšší roviny oddanosti, jo. Samozřejmě pro některé z vás to může opravdu znamenat to zasnoubení i to, že pojedete na tu svatební cestu. Avšak tady je to i jako v tom smyslu, že se váš ten vztah vlastně dostane do vyšší té roviny, jo. Toho vztahu, jo? Tedy pokud jste se jenom setkávali, tak se třeba se stěhujete dohromady a tak podobně, jo? Tak a na spodku mám vztah z minulého života. Znali jste se už dříve. Tak. Ještě se kouknu na rady. Tak a mám tu, nevzdávejte to. Situace se zlepší. Ano,
míru milovné řešení, jo. To je přesně ono, co jsem tam říkala s tou mírností, že se to dostane do té rovnováhy. Tak, na závěr ještě jednu energetickou kartu. Tak, a mám tady takovou krásnou kartu šnový svět. Snít je zdravé, snít a doufat prospěšné, snít a věřit božské. Všemu, o čem sní tvé srdce, je požehnáno. Jo, opravdu, nebojte se snít, nebojte se jít za těmi svými sny, nebojte se vykročit z té vaší komfortní zóny. Tak jo? Tak, a já už jdu na druhou hromádku, kdo jste si vybrali. Zlatý tarot. A koukneme na to. Myslete na svou osobu. Tak, a mám tu čtyřku pohárů. Čtyřku pohárů. Vy tak přemýšlíte nad tím, co se nepovedlo. Vidíte tady vlastně... tohle je i v podstatě takový to plakání nad rozlitým mlíkem, jo. Prostě to, co se mi nepovedlo, prostě tady mám ty poháry plné, ale přitom nevidím, že je mi nabízen ten... plný pohár, jo, těch citů, té spokojenosti, radosti, štěstí, jo. A ještě máte tady takový, jako by vám to měl někdo vzít, jo, tady máte tu veverku, jo, jako by vám tady měla do toho skočit, do toho poháru, jo, vymáchat se v něm. Tak. No a to je přesně ono, jo, devítka holí, jo, a vy díky tomu, že vlastně pořád přemýšlíte nad tím, co se v minulosti nepovedlo, tak jste si kolem sebe i vlastně utvořili jakousi ochranou zeď, jo, a bráníte se, říkáte si prostě, nejde to, ten život je ke mně nespravedlivý a dostáváte se pak vlastně i do té pozice té oběti. Jo. Sedmička pentaklů, na něco už hodně dlouho čekáte, jo, ale tady už opravdu blíží se nám jaro. Začnou se nám zapalovat lítka všeobecně. A ty plody, prostě to, co jste v minulosti zaseli, tak vy budete sklízet, jo? Jo? Teď tady máte tu veverku, jo? Koukejte. Jo, to je veverku. Pro někoho symbol té veverky bude opravdu důležitý. Teď mě napadají vyložení lázeňské veverky, jo? Takže i souvislost s lázněmi, s nějakým venkovem tady, jo? I tady s těma ovečkama, jo? Takový to prostě držet si to svoje a nelež do toho stáda mi tady jde, jo, teďko. Tak, a pak je tu osmička holí, jo, a vy právě pak se to začne hodně rychle hejbat, jo, mezi vámi. Jo, prostě, i když jste už, tady mi jde opravdu... že budete hodně překvapený, jo, když se prostě v tom vašem vztahu nic nedělo, tak najednou to tam přilítne hodně rychle. Jo, a mám tady otočenou čtyřku mečů, jo, to je ta nečinnost vlastně i mezi váma, že prostě jste i nemuseli být v kontaktu. Jo, protože se to jaký už mezi vámi nějakým způsobem uspalo. Ale tohle to už končí, jo. Pětku pentaklů tu mám. A já si na ní... Jo. Jo, pětku pentaklů a
trojku pentaklů otočený, jo. Jako vy byste prostě nechtěli ani na tom vztahu už pracovat, jo. Protože prostě pořád se otáčíte do té minulosti. Pořád přemýšlíte nad tím, co se nepovedlo. A už prostě jako si říkáte kašlu na to, jo. A teď samozřejmě je na vás, dali vám ten dotyčný za to stojí nebo ne, jo, jestli vám prostě stojí za tu trpělivost, jestli vám stojí za to prostě počkat, jestli vám to stojí za to se nechat překvapit, jo, protože tady s tou osmičkou holí budete velmi překvapeni, protože něco přilítne hodně rychle, že už prostě jste s tím ani nepočítali, jo. A mě tady to teď padá všechno, ty karty. Tak, šestka holí. Jo, vy dosáhnete toho vítězství. Jo. A na spodku mám rytíře mečů, jo. Takže může se to přímo týkat i této osoby. To znamená osoby ve vzdušném znamení. A tyto osoby jsou opravdu takový občas... Jo, to je vodnář blíženec váhy a oni jsou občas takový jako i nerozhodný a takový, že prostě jsou v nějakým tom svým novým ideovým světě, jo. A i hodně používají rozum, jo. Tak. Ale vy dosáhnete toho vítězství, jo, ať prostě se rozhodnete jakkoliv, ať se rozhodnete, jestli vám to za to stojí čekat nebo nikoli. Tak. Ještě teda kouknu, jak to tam bude dál. Co vás tam tak... rychle překvapí. Tak, no. Vidíte to, milenci? Jo, a to je zase, jo, to rozhodování. I co jsem říkala, jestli vám to stojí za to nebo ne. A je to vlastně spojení, jo. Tady vyloženě... Ta karta, jo, to je spojení duší, jo, tady v těchto tarotech mi to ani nejde vyloženě do toho rozhodování, což je význam karty milenců, ale spíš do toho vlastně spojení těch vašich duší, jo, tady mi přijde, že opravdu jde o spřízněné duše a právě proto vy ještě hodně zrcadlíte. A v podstatě, když stagnujete vy, tak stagnuje on, nebo ta osoba a naopak, jo. Jo, to je takový jako, jak dva magnety, jo, buď spolu nebo od sebe. No a zase, krále mečů tu mám, jo. Prostě toho se to bude nějakým způsobem týkat rozhodně týhle osoby, jo. Tak, no a mám tu poslední soud, jo. Tedy rozhodně znovu zrození toho vašeho vztahu, když už vy jste to absolutně nečekali, jo. No, co říkám, čtyřka holí, jo. Spřízněný duše, dvoj plameny. Tak, jo. Tak, mám tady, že nechte snah všechno řídit. To je takový to, že my máme prostě tendence mít všechno pod kontrolou, jo. Prostě je třeba si uvědomit, že v životě, že život je změna. A jediná jistota je smrt, jo. Tak, nechte tuto situaci, aby se přirozeně vyvíjela, jo. Přijměte pomoc svých přátel, požádejte druhé o pomoc a přijměte ji, jo. Tady mi hodně jde i jakoby, abyste se naučili přijímat, abyste prostě se nesnažili být na vše sami.
Tak no a vidíte to, stojí za to počkat. Ve vašem životě pracuje boží načasování. A na spodku mám usmíření. Někdo z vaší minulosti se vrací do vašeho života. Tak. Rady. Do několika týdnů. Zeptejte se svých andělů. A ano, s vykřičníkem ano. A na spodku mám situace se zlepší. Tak a ještě energetickou kartu. Tak a mám tu ledové království. Strach neustále nás ovládá, v jeho područí zamrzá srdce i schopnost vidět věci takové, jaké jsou. Proto kdykoliv se bojíš, nevěř hlasům, které v tobě mluví. Jsou to hlasy šarlatána, který vždy jen straší, kritizuje a předvídá to nejhorší. Jakmile zloba pomine, zmizí i on a drží-li se stále, jediný způsob, jak na něj vyhrát, je láska. Neboť i on je zlý z nedostatku lásky. No, moc pěkná karta. A na spodu pak mám rozkvět. Jo, květy nekvetou tak, jak si přeješ ty. Jo, to je přesně ono, jo. To je to, že nechteš nás všechno řídit. Ani děti se nikdy nebudou chovat přesně tak, jak si přeješ. Nechej květy kvést a děti růst. Neokrádej svět o přirozenost. Stejně tak dovol probudit spontánnost v sobě a sám rozkveteš. Tak jo. Tak, mějte se krásně. A uvidíme se zase u dalšího vhledu. Naschledanou.